Právě se nacházíme před budovou Krajského úřadu města Zlína, dříve známého jako sídlo firmy Baťa, kde se vyráběly boty. Jsme tady z toho důvodu, že je velice dobře zdokumentováno, že se tady před druhou světovou válkou stala tajná dohoda, kterou podepsal Tomáš Baťa a samotný Adolf Hitler o výrobě bot pro říšskou armádu. Podařilo se nám infiltrovat do 21. budovy bývalého sídla firmy Baťa a nacházíme se na kotve, kde se má paušal nacházet ředitelství téhle společnosti. Ale my věříme, že se zde nachází tajné archivy právě o dohodě Bati s Hitlerem o výrobě bot pro říšskou armádu. Nacházíme se před dveřmi tajného archivu, kde je údajně nějaké vyměřovací oddělení, ale nikdy jsem do něj nikdy nechodí. Tak proto nás to vede k tomu, že je tady ten tajný archiv. Podařilo se nám získat přístup do bývalé kanceláře Tomáše Baty, kde se nachází všechny tajné dokumenty, které vám za chvíli rádi ukážeme, až se podíváme dovnitř. Z Baťovy kanceláře se nám podařilo získat tajné spisy, které vám právě rádi ukážeme. Tady vidíme nefalšovaný podpis Adolfa Hitlera a Tomáše Bati. Jako další důkaz této tajné dohody mezi Tomášem Baťou a říšským kancléřem Adolfem Hitlerem je tato budova. Jedná se o pouhou náhodu, že se jmenuje Klub 204, nebo je to snad další tajemství, které skrývá tajný název Klub 24. Právě se nacházíme před budovou Magistrátu města Zlína a jak vidíte, na sebe jsme našli další tajný spis. Právě budeme citovat z tajného spisu nalezeného na schodech magistrátu. Píše se tady. Já, Tomáš Baťa, vyrobím na zakázku pro říšskou armádu 20 milionů párů vojenských bot. Je tady datum, podepsán Tomáš Baťa 20. září 1932, což jenom potvrzuje, že druhá světová válka už byla vymyšlená dávno předtím, než vůbec započala. Tak tohle by bylo pro dnešní záhadu všechno. Uvidíme se u dalších Baťových tajemství.